Zdržovač. Co děláš? Co je? Nebrať koláčku. Ten se to moc prožívá. Ale tohle to je! Uvolnit se, uvolnit! Jo! Ten, co to moc neprožívá. Ale kluci, hrajte dál. Takže je dobrý, no, ale hrajte pěkně. Bojoval o titul a teď bojuje o udržení v lize. Hezky kluci, jsme 16. To je ten nejlepší snad, ne? To je pro nás tak dobrý. Ale to není však, to je skoro předposlední.